K závěrečnému vyhlášení výsledků vychází představil partnery našeho turné, kterým je internetový obchod Sportfotbal.cz, pojišťovna Unika, potom je to muzeum Lega, které darovalo pro nejlepšího hráče, brankáře a střelce vstup právě do muzea Lega. Potom je to cestovní kancelář Sport Events, která darovala pro nejlepšího hráče, brankáře a střelce zájezd na utkání Ligy mistrů mezi týmy Inter Milan a Olympique Marseille. A potom je to brankářská škola Petra Kouby, která darovala brankářskou jednotku zdarma pro každého zúčastněného brankáře tohoto turné. Teď přejdeme... Ještě než přejdeme k tomu vyhlášení, tak poprosím všechny brankáře, kteří tady chytali, aby si přišli pro ten poukaz, pro tu jednotku. Kdo jde od nás? Všichni u nás. No, u nás chytali všichni Teplice. Nechoď. A teď už přejdeme ke konečnému vyhlášení, kdy na 5. místě se umístil tým fotbalové akademie Petra Hřiška Děčín. Pět mančastů. 1, 2, 3, 4, 5. Na 4. místě se umístil tým SK Junior Teplice. Než přijdeme na umístění nástupních vítězů, tak jsou dělí individuální ocenění, kdy nejlepším hráčem turné byl vyhlášen hráč týmu SK Benešov Šimon Prchlík. Neprovokuje, on se chce kouknout. Nejlepším brankářem turné byl vyhlášen hráč týmu SK Junior, brankář týmu SK Junior Teplice Jaroslav Zápotocký. Jo, naši Jary. Nejlepší hráč, to vyhlašovali nejlepšímu. A nakonec nejlepším střelcem turné byl vyhlášen hráč týmu FK Baník Sokolov Ondřej Kričfaluši. Ne, mají napsaný stejně, ale akorát je to obráceně. Jo, ty jsi Napsaný. Teď už umístění nástupních vítězů, kdy na 3. místě se umístil tým FC Tempo Praha. Vy vyměňte si to, Ondřej, to vyměňte. Pardon. Nevadí, nic se neděje, žádná nervozita. Na 2. místě se umístil tým SK Benešov. Ale pan trenér, ale já pro trenér. A konečně na místě 1. se umístil tým FK Baník Sokolov.
Teď bych chtěl ještě na závěr